Jednoho dne zhlédli Jenda video představující novou hru Need for Speed Most Wanted, které bylo spouštěcím mechanismem tohoto projektu. Zanedlouho na to začaly vznikat první modely. Auto hlavního hrdiny, policejní auta či domy. Některé modely mají v reálném světě svou kopii. Například auto hlavního hrdiny je modelované podle skutečného vozu Nissan Skyline, Macmiluška byla zase inspirovaná nejmenovaným řetězcem rychlého občerstvení. Vzniklo také mnoho modelů, které ve městě bohužel vidět nemůžete. Buď se z nějakého důvodu do města nehodili, nebo nebyli až tak kvalitní. Většina z nás totiž v době vzniku projektu se Cinemu teprve začínala. Ty stovky, možná i tisíce modelů musel někdo seskupit v jeden celek. Této nelehké práce se ujal Jenda. Současně se pracovalo na animačním systému a tvořily se detaily do města. Popelnice, telefonní budky a další neméně důležité prvky. Z nedostatku času se však práce postupně zastavovaly, až byl vývoj ukončen úplně. Nedokončit takovýto úžasný projekt by ale byla velká škoda, a tak se Jenda s Milošem po roce rozhodli jej obnovit. Někdy v září 2007 byl vyrendrován první použitý záběr. Po asi dalších 3 měsících usilovné práce vzniklo toto DVDčko, které právě máte ve svém přehrávači či počítači. Věřte nebo ne, ale sledujete projekt, jehož vývoj trval 3 roky a podílelo se na něm více jak 10 lidí.